Chlapský selhání v ložnici, to je smutný bratr nátlakovýho muset. Že muset je sloveso, který by do našeho intimního života vůbec nemělo patřit. Ale pro spoustu lidí je muset v ložnici jako doma. Protože my musíme podávat výkony, musíme vydržet tolik a tolik minut, musíme partnerku uspokojit, musíme být tak a tak tvrdí, musíme spolu tak a tak často spát. A to musím tvoří tlak a taky připravuje půdu pro spoustu negativních zážitků. Protože pokud musíš podat výkon, musíš uspokojit partnerku, no tak to znamená, že nesmíš selhat. Když nesmí selhat, tak většina lidí se dostává do trémy a do úzkosti z výkonu. A to potom spouští v těle spoustu procesů, které vedou k různým věcem, ale určitě ne k pohodě, uvolnění a rozhodně ne k nějakému hlubokému splynutí. A stejně tak, pokud se ženou musíte spát minimálně 2krát týdně, nebo kolikrát seš, to je jedno. Ale jakmile je tam to muset, tak často to staví toho druhého člověka do opozice. Já jsem to viděl jednou krásně znázorněný takhle. Představ si, že někomu podáváš ruku a najednou po ní úplně chňapne, vyskočí po ní. No a tak naprosto přirozená věc je, že ucukneš. A to startování, to je něco, co spoustu chlapů dělá a ženy to cítějí. Jasně, většinou po ženách neskáčeme jak hladoví vlčáci, ale u někoho to líbání, hlazení, komplimenty, rande, večeře, a to všechno znamená, že žena musí na oplátku něco. Na té zabiják přitažlivosti jak hrom a v ženě se stane přesně to samé, co v tobě, když ti někdo skočí po natažený ruce. Prostě ucukne. Třeba jí chtěla, ale ten tlak, to musím, to jí odradilo. A proto si zkus udělat takovou interní analýzu, takovou inventuru toho, jak máš v hlavě nastavený musím a můžu. Sám k sobě i směrem k ženě. A zkus si zodpovědět na podobné otázky. Co v intimním životě musím? Jaké situace ve vztahu nebo v ložnici ve mně vyvolávají tlak na výkon? Když jsem naposledy cítil v intimní situaci opravdovou volnost a přirozenost? Jak reaguju, když cítím, že partnerka vnímá nějaký tlak z mojí strany? A vytvářím někdy neúmyslně situace, kdy má partnerka pocit, že něco musí? Jak bych mohl vnést do našeho vztahu víc svobody a lehkosti? A co bych si přál zažívat v intimním životě, kdybych se necítil ničím svázaný?